Ježíš se vrátil od Jordánu naplněn Duchem Svatým a ten ho nyní vedl do ústraní na poušť. Pobyl tam 40 dní a po celou tu dobu nic nejedl. Když už byl vyčerpán hladem, přišel k němu ďábel a pokoušel ho. Jsi-li opravdu Boží syn, nadělej si chleba z těchto kamenů. Ježíš odpověděl, je psáno v zákoně. Člověku nestačí k životu jen chléb, ale Boží slovo potřebuje vždycky. Potom ďábel v jediném okamžiku odkryl moc a bohatství všech království světa a řekl, to všechno mi patří a mohu to rozdávat, komu se mi zlíbí. Vzdej mi poctu a všechno to bude tvé. Ježíš řekl, je psáno, že jedině Boha máme uctívat a jenom jemu se klanět. Nakonec ho ještě ďábel vyvedl na ochoz chrámu a řekl, jsi-li Boží syn, seskoč dolů. Vždyť je přece psáno, že Bůh přikáže svým andělům, aby tě ochránili a že tě ponesou na rukou, aby ses nezranil. Ježíš na to odpověděl, ale je také psáno, že nemáme Boží sliby zneužívat ani Boha pokoušet. Po těchto slovech ho ďábel opustil a čekal na svou další příležitost. Vyzbrojen mocí ducha vrátil se Ježíš do Galileje. Pověst o něm se brzy rozšířila po celém okolí. Učil v synagogách, lidé se mu obdivovali a pozorně mu naslouchali. Přišel i do Nazaretu, kde vyrůstal. I tam šel podle svého zvyku v sobotu do synagogy. Povstal, aby dal najevo, že chce číst z písma. Podali mu svitek z knihy proroka Izajáše. Rozvinul ho a nalezl místo, kde je psáno. Duch Boží mě vede, protože mne Bůh určil, abych chudým přinesl radostnou zprávu. Uzdravil ty, kteří jsou v srdci zraněni. Sňal lidem pouta, kterými jsou svázáni. Slepým, abych vrátil zrak. Utlačené osvobodil a ohlásil, že teď přichází čas, kdy se Bůh chce nad každým slitovat a zachránit ho. Pak Ježíš stočil svitek, podal ho sluhovi a posadil se. Lidé napjatě čekali na výklad přečteného oddílu. Obsahem Ježíšova kázání bylo: dnes se uskutečňuje to, co jsem právě četl. Všichni souhlasně přikyvovali a divili se, jak pěkně Ježíš hovořil. Říkali, a to je syn tesaře Josefa. Ježíš ale pokračoval. Asi byste mi rádi připomněli přísloví, lékaři uzdrav se sám. Proč neuděláš doma stejné zázraky, o jakých slyšíme třeba z Kafarnaum? Víte proč? Protože jako každý prorok nacházím nejméně víry u vás doma. Jen si vzpomeňte, jak to bylo v době proroka Eliáše, kdy 3,5 roku nepršelo. V Izraeli bylo mnoho vdov, ale Eliáš byl poslán jen k jediné, a to ještě pohanské vdově ze Sarepty v Sidonsku. A nebo v době proroka Elíši bylo v Izraeli mnoho malomocných a nakonec byl uzdraven jen Náman, pohan ze Sýrie. Po těchto slovech se lidé v synagoze rozzuřili, popadli Ježíše a vlekli ho za město na sráz hory, odkud ho chtěli svrhnout dolů. On se jim však ztratil v davu a odešel odtud. Odešel do Kafarnaum v Galileji a kázal tam v sobotu k lidem.
Na posluchače udělal hluboký dojem, protože z jeho slov vyzařovala zvláštní moc. V synagoze byl také muž posedlý démonem a ten vykřikoval. Co je ti do nás, Ježíši z Nazaretu? Přišel si nás zničit? Znám tě, tebe posílá Bůh. Ježíš démona okřikl. Buď sticha a ven z něho. Zlý duch s tím mužem ještě zalomcoval, ale už mu neublížil. Od té chvíle měl ten muž pokoj. Lidé se polekali a dohadovali se mezi sebou. Co je to v jeho slovech? S jakou autoritou poručí démonům, že ho na slovo poslouchají? A tak se o Ježíši brzy mluvilo po celém okolí. Ze synagogy odešel Ježíš do domu rybáře Šimona. Tam ho prosili, aby pomohl Šimonově tchyni, která ležela na lůžku s vysokou horečkou. Ježíš se nad nemocnou sklonil a slovem ji uzdravil. Horečka okamžitě klesla. Žena vstala a dokonce byla schopna je pohostit. Večer přicházeli mnozí k Ježíšovi a přiváděli sebou svoje blízké, postižené nejrůznějšími nemocemi. Kladl na ně ruce a uzdravoval je. Osvobodil také mnoho lidí od démonů, kteří hrůzou křičeli: Ty jsi Boží syn! Ježíš je umlčoval, protože nestál o to, aby právě oni zveřejňovali, že je Mesiáš. Časně ráno opustil Ježíš dům a vyhledal si osamělé místo. Lidé ho všude hledali. Chtěli ho zadržet a zabránit mu, aby od nich odešel. On jim však řekl: Musím i v jiných městech hlásat radostnou zprávu o přicházejícím Božím království, vždyť k tomu mne Bůh poslal. A tak kázal v různých synagogách i v Judsku.